Čau, já jsem Jenda a jsem první český YouTube historik. Jdeme na to. Historie českého YouTube je krásná, byly to časy, kdy bylo ještě všechno v pohodě, kdy se na YouTube netočily hovna, kdy v trendech nebyly hovna. A já jsem si řekl, že si chci tuhle dobu připomenout, že si chci připomenout, jak vypadal dřív YouTube, jak vypadali tvůrci, co dřív tvořili. A myslím si, že zrovna pro tu první pilotní epizodu tady nemáme nikoho lepšího než krále českého YouTube, Menta. Co ale Ment dělá dneska? Ment je v současné chvíli aktivní hned na dvou kanálech. Kanál Ment asi není třeba představovat, ale zkusím to. I když svůj kanál v jeho samotném popise představuje slovy herní YouTube kanál, tak se jeho tvorba skládá převážně. Je to takový myšmaš. Jsem tam nějaký herní video a po většinu času jsou to těžko specifikovatelný videa, často úzce spojený s jídlem, pitím anebo nějakou úplně casual konverzací s Tomášem nebo Radim. Jeho druhý kanál se jmenuje Men's Garage. Ten si odebírá téměř 400 000 lidí a je úzce zaměřený, jak už z názvu vypovídá, čistě na car content. Videa tam nevychází pravidelně, ale za to stojí sakra za to. Co nás ale samozřejmě v rámci téhle série zajímá, jsou začátky, je to, na čem každý začínal. Víte, co měli jste vždycky kanál a tam jste si mohli seřadit videa od nejpopulárnějších a pak od nejnovějšího a od nejstaršího. Tak YouTube odstranil tu funkci toho řazení od nejstarších videí, takže pěkně děkuju. Tady ten zázračný Chrome extension mi teďka začal řadit všechny jeho videa k těm nejstarším, takže já si tady teďka ještě chvilku počkám a jenom je to trošku painful, protože Matt má na kanále skoro 3000 videí, že jo. Kámo, já už jsem tady třeba 3 minuty u tohohle. Jsme na konci. Nejstarší publikovaný video v současnosti na Mentovo kanále je Minecraft pas na Griefry. Pojďme si to pustit. Hudba docela bomby. Wow. Ne. Já si myslím, že na Mentovo videích a na Mentovo tutoriálech obzvlášť vyrůstal úplně každej. To video má 641 000 zhlédnutí. Komentáře jsou samozřejmě super, like, dislike ratio. Mimochodem, pokud nevidíte na YouTube dislikey, to je další věc, která mě na YouTube sere. Jakož tu YouTube historik si samozřejmě pamatuju, kdy byly ještě viditelný, ale na to vám poslouží taky jedna Chrome extension. Samozřejmě funguje to jenom na kompě, ale jmenuje to Return YouTube Dislike a normálně si to stáhni do Chromu a pak budeš fungovat dál, protože bez těch dislikeů je to prostě napr. Mě úplně šokuje datum, kdy tohle video bylo vydaný, protože tohle video bude za týden vydaný už 12 let. Reálně nedivil bych se, kdyby tady mezi váma teďka, co koukáte na tohle video, byl někdo, kdo před 12 lety ještě ani nebyl na světě. A Ment už prostě v tu dobu frčil Minecraft, který vycházel vlastně v ten samý rok, že jo, oficiálně. To je prostě insane. Tady to úplně první video bylo teda ještě bez komentáře a pak samozřejmě klasika. Klasika, na kterou do dneška úplně všichni vzpomínají. Minecraft pasti na blbečky, první díl. Takže dneska si ukážem, jak se udělá past na blbečky. What's up? Takže dneska si ukážem, jak se dělá past na blbečky. Každý jsme si tímhle prošli. Čudlík, nějaký pevný podklad, třeba obsidian. Pár cobblestoneů. Jasný. Hodíš prostě diamant na pressure plate, kámoš do toho vběhne a okay. Vlastně doufám, že tam, že to bude i s ukázkou. Myslím, že jo. Jasně. Yeah. A skončí to tou větou. Prosím, řekni to. Řekni to. No, vidíte? A máme chyceného blbečka. Yes! A tohle je reálně fráze, kterou my s klukama třeba do dneška používáme. Já třeba půlneš nějaký mini prank na svýho kámoš, on co to chytí a já jsem do dneška schopnej se na něj podívat a zcela seriózně mu říct. No, a máme chyceného blbečka. Tohle jsou úplně zlatý začátky YouTube, to je neskutečný. Pak samozřejmě v té série nějaký čas pokračoval, vyšly další díly. Víte vy, co je zajímavý? On na začátku toho videa promítne thumbnail, který je docela hustý, chápeš? Prostě je tam font pasti na blbečky pátý díl, ale když se podíváš na miniaturu toho videa, tak tam žádná není prakticky. Zajímavý marketing. Já si myslím, že lidi na těch videích strašně cenili, že prostě byli straight to the point, jo. Ment se tam prostě vůbec ničím nesral, sednul si k tomu. What's up, máme tady další díl pasti na blbečky a už stavil a najednou do dvou minut tam prostě přibyl Matt Mike a už byl trepnutý. Ment měl vlastně mind movies. What's up, vítejte u informačního videa. Který se bude zabývat takovým menším konkurzem. Poslechni si ty podmínky, jak se dostat do Mine Movies. Hlavní podmínka je, že musíte mít koupený Minecraft. Klasicky. A komp, který varezáky má... nechceme. Bo varezáky nemá nikdo zájem. To je sketa, to je spodina společnosti. Minecraft nelaguje, takže nechceme žádný lagery. A chceme jenom ty, co mají koupený Minecraft. Pokud máte koupený Minecraft, wow. Pokud máte Skype, a pokud... No jasně! Podmínky Skype nebo TeamSpeak 3, případně, že jo. Připoj se, musí ti být aspoň 12 a pak s náma můžeš točit. Prostě tohle to bylo crazy. Další vele úspěšná série z Mentovy produkce byl Tropicraft. Tady už má video i intro, Mine Movies. Nového videa, ouš, to je cool. Série videí, ve kterém bude mod Tropicraft. Za mě prostě Tropicraft nikdy nebyl ani tak jako rozdílnej, jenom prostě byli jsme v roce 2011 a Tropicraft nabízel itemy, které v klasickém Minecraftu nebyly. A to je, to stačilo prostě na zase jednu z nejúspěšnějších Minecraft sérií prostě na české scéně, že jo? Ment a Rady už točili v roce
Cože? Men s Radem točili Payday v roce 2011. Takže vás vítáme u dalšího dílu našeho gameplaye ze hry Payday the Heist. Dneska i se Starlightem. Čau, Mare. Čau. Takže pokračujeme. Come on, my friend, do you have some drugs? Mě vůbec nepřekvapuje, že Rady měl takovouhle introdukci prakticky do tohohle. Z nějakého důvodu jsem si myslel, že Rady se joinul do M-teamu až třeba jako fakt v posledních 5 letech třeba. Teď jsem našel jedno z úplně prvních videí, kde byl na miniatuře i gamer. Nacházíme se v roce 2012, OK? To jsem si ještě neuměl ani sám utřít zadek pomálu. What's up, vidíte u dalšího videa, dneska tady jsem s gamerem. Cože? Stačí, když pozdravíš, jo, já tě chytnu. No, já se ale bojím ještě. Kolik je gamerovi? Jak je možný, že zní úplně stejně jako dneska? Podle Google bylo gamerovi 24 před 8 rokama, což znamená, že by dneska gamerovi mělo být 32 let. Což by dávalo docela smysl, protože on v těch videích actually zní úplně stejně jako dneska. Já mám pocit, jak bych teďka sledoval, já nevím, třeba včerejší video od gamera, že jo, když ho slyším mluvit. Ono obecně jako mně přijde, že u kluku se toho za stolik nezměnilo. Že jako takovouhle vyčilovanou atmosféru jsou schopný nahodit i v dnešních videích, prostě po 10 letech. OK, tohle vypadá jako je úplně jedno z prvních videí, kde je ment vidět. Pozabíte klasický helmoš, čum na tvého helmu. Vlogu, a to se mi strašně líbí, že prostě opět je to točený samozřejmě bramborou a že si prostě řekl OK, máme dneska sluneční odpoledne, vezmu kluky a jdem něco natočit do parku. Opřeli prostě mobil někam mezi větve, pravděpodobně, tohle z toho ani nevypadá jako práce se stativem, že jo. Stoupl si tam takhle. What's up? To je prostě pecka a těm lidem to stačilo, protože prostě internet byl dřív, nebo YouTube byl obzvlášť dřív, strašně... Jenom bych jako podotknul, že Ment je dneska asi opravdu největším youtuberem v České republice, jo. A jako vidíte to taky, že jo. Vedle něj Tomcat. Čumte na toho Tomáše. Tomášova puberta byla asi docela rough. Taky na to vypadá jako z nás největší kundiák je Dala, že jo. Co tam rozevírají třeba teďka, cože? Mně se jako líbí, kolik prostoru nechali v pravý části obrazovky, kdybyste tam třeba chtěli něco domýšlet v průběhu videa. To je prostě pecka tohle. A je to prostě vlog, kde se kluci prostě procházejí po městě, jo. Tady vyloženě Tomcat teďka běhá s balonkem. To je ta krása těch starých videí. Čarovný Minecraft první díl. Já se přiznám, já jsem čarovný Minecraft nikdy nesledoval, protože mě nebavil čarovný Minecraft, mě se to nelíbilo. Já jsem byl vždycky zastáncem klasického Minecraftu. Já jsem byl v tomhle takový. Všichni mý kámoši, pojď s náma hrát čarovný Minecraft, pojď s náma hrát tamhle Tropicraft a Dinosaurus Craft a tyhle věci. Já byl jako kluci, nechte toho, pojďte si hrát klasiku. Geniální. Tady zase jako není tolik co vidět, jsou to prostě Minecraft videa, jo. On už měl v téhle době 150 000 odběratelů. Kde je prostě nabral? Vlog 150 000 speciál pálivá omáčka. Speciální ze dvou důvodů. První důvod je, že mám 150 odběratelů, což je absolutně úžasný. 12 seconds later. Který nám ve třídě baští svačiny, obědy, když zbyde prostě hodně rátý, není ani tak tlustý, to se nechci říct, ale... Já vůbec nechápu prostě kontext a souvislost těch věcí, co občas říká v těch videích. Není tady ani srovnaný zvuk s obrazem, vypadá to, jak kdyby jel na horský dráze v moment, co to točí, když vidím, jak se mu to šejkuje, ale to kouzlo. Co s tím ty kreténe? Vy do prdele! To je... Tohle video předcházelo úplně všem prankům, který se pak na český scéně objevovali. MacPixel! Ježiš, to byla tak strašně skvělá hra. To bylo tak strašně dobrý. Co je tady ten kompresor? Co je tady ten kompresor? A vybouchnula půlka vlaku, prostě to byla skvělá hra. Ten samej rok vyšlo video 250 000 odběratelů. Najednou má prostě zase o 100 000 odběratelů víc a rozhodl se se ostříhat. To je docela dobrý rozhodnutí. Tady už se pro novej kat rozhodl i Tomáš. Co mně se hrozně líbí, je číst si kolikrát i starý popisky youtuberů, protože zjistíte, jaký sociální sítě se prostě dřív používaly. Tady má prostě ment linknutý AskFM. Pamatujete si někdo AskFM? OK, ta stránka je tak debilní. Jestli chcete návod, jak absolutně zlikvidovat sociální sítě, která docela fungovala jeden čas, tak tohle je skvělý způsob. I já jsem používal AskFM. Ment versus Vaďák. 7 let starý video, ale má 1,5 milionu zhlédnutí. To je hodně. Ale nebudu říkat zase, protože
to video, který jsme točili minule, ještě nevyšlo, ale je tady zase, čau Vaďáku. Vaďák dneska už taky neaktivní tvůrce, určitě bych se na ní v rámci IVPčka, ok, chci týhle série říkat IVPčko, je to YouTube v plenkách, ale IVPčko zní actually docela dobře a pak to tak budu psát asi i do názvu videí, než si lidi zvyknou a než pochopíte, že IVP je YouTube v plenkách, pamatujte si to všichni, ok? To byl lamač živčích srdcí, já vám říkám, kterýkoliv holky, kterou byste zastavili na ulici a zeptali byste se jí, o, hele, a koho ty vlastně sleduješ na YouTube? A ona by řekla, tady Blice, nasleduju, a Gabriel Hetzlovou, make-up tutoriály. A ty bys řekl, ale ne nějakýho kluka, kdy sleduješ, Vaďáka. Z kluku dřív holky sledovali jenom Vaďáka, anebo Martina z kanálu Jmenuji se Martin. To už je strašně dlouho. Mám nápad. Ten, kdo prohraje, tak tomu vymyslíte vy v komentářích úkol, nebo nějakou věc. Je rok 2021 a já stále čekám na ten trest, takže k tomu ani nedošlo, podvodníci. Co bych jenom já k tomuhle řekl, co mi přijde, že už se dneska na tom YouTube nevidí tolik jako třeba dřív, je to a celkově ten pohled, který se změnil na tu platformu jako takovou, mi přijde v rámci nějaký kompetence, jo? Dřív prostě jste měli fakt dva youtubery, který byste si v životě nespojili. V životě by vás nenapadlo, že spolu někdy natočí video, já nevím, třeba Peťan a Nejfake. A tyhle dva si spolu stejně sedli a natočili spolu video. A prostě dřív tvůrci se potkávali pravidelně na akcích, těch akcí bylo dost oproti tomu, když si srovnám dneska. Já si nevybavuju, že by za poslední léta byla YouTube akce, na který by fakt jako bylo hodně lidí. Kdo dneska reálně dělá YouTube akce? Máme tady Showtimey, byly tady ještě nedávno Cinetuby a youtubering ten to byla korona, od té doby prostě youtubering jsem neslyšel nějaký update na tu akci, tam jsem samozřejmě jezdil rád, ale jako actually YouTube akce, kde by se fakt, já nevím, dřív byly prostě For Fans, byly nějaký turné LP, Minecraft kony, podobné blbosti a ty youtubeři se vídali fakt jako na pomalu měsíční bázi, potkávali se strašně často a pak se na základě toho rozhodli, že spolu budou točit videa a spolupracovali spolu. Dneska mi přijde, že lidi jedou hrozně solově, občas se objeví nějaká společná série, kde si to spolu youtubeři rozdají, ale už to prostě je takový tak strašně jako kompetentní prostředí, že mi přijde, že spolu ty youtubeři spíš dneska fajtěj o ty zhlédnutí, o ty diváky, spíš než aby si prostě spolu sedli a natočili společný video jako dřív, jo. A pak samozřejmě Minecrafty, u toho momentu je to trošičku repetitivnější, minimálně v mých očích, já to tak třeba vnímám. Mám, že z českých aktivních tvůrců, kteří prostě dělají český content a dělají ho od samého začátku, tak Ment je prostě nejodebíranější youtuber, je to největší tvůrce za mě tady u nás. A myslím si, že je to zcela zasloužený, protože prostě začít v roce 2011 točit takovýhle videa, dávat do toho jako takovýhle effort, zkoušet ty věci, to je to hlavní, on se fakt nebál zkoušet. A začínal jednu sérii na druhou. Já si myslím, že kdybyste si spočítali, co youtubeři v průběhu let jejich působení na YouTube dělali za série, kolik jich bylo, tak Ment bude prostě nepřekonatelný. Ten týpek točil fakt úplně všechno. A když se třeba podíváme na jeho nejoblíbenější videa, Mám vlasy na zeleno, 3,5 milionu zhlédnutí. Ale tohle z toho video si pamatuju přesně v ten den, kdy to vyšlo a je to přesně to, o čem mluvím. Je tady z BH, ze Style With Me, tuším se jmenovala holka, Martin. A myslím si, že tohle v té mentové kariéře jako byl obrovský zlomový moment, kdy přizpůsobil vlastně celou tu svoji tvorbu do zelených barev, ty jeho náhleďáky, byl na nich všude vidět, ta zelená mu tam svítila prostě úplně neskutečným způsobem. Bylo fakt období, kde měl zpravidla každý český youtuber obarvenou hlavu nějakou křiklavou barvou. To už dneska jako taky moc nevidíme, člověče, a je to dobře, bylo to docela nechutný. Spousta z těch lidí vypadali opravdu dementně, jo, když jako běhali na ulicích s obarvenýma hlavama. Prostě tohle Menta skutečně dostalo až do místa, kde dneska je to všechno. Stejně jako je to všechno i z dnešního videa, jak bych vám chtěl strašně moc poděkovat, že jste zkoukli tuhle novou sérii. Pokud se vám líbila, máte nápad na nějakého youtubera, kterého byste chtěli vidět v druhém díle, rozhodně mi to napište dolů do komentářů. Mohli bychom udělat takovou tradici, že nejlajkovanější komentář rozhodne o tom, kdo se objeví v druhém dílu. Videa budou vycházet pravidelně, budou vycházet každou neděli v 18 hodin, takže si nezapomeňte tunout na kanál, nastavte si upozornění, přilažte odběr, zapněte si zvonečky, ať vám neunikne žádný nový video z téhle série. Já jsem byl Jenda, youtubeový historik. Už to tady zase strašně zdržuju. Mějte se krásně, já se poroučím. Čau.